hrůzy války z pohledu těch nejzranitelnějších. Mášo, honem, mám strach. Mnohé z nich viděli věci jako žádné jiné děti před nimi. Bystrý. Střílejí. Bystrý. Honem! Příběh těch, kdo prožili celé měsíce ve sklepích a krytech za zvuků bomb a výbuchů všude kolem. Dojemné autentické příběhy v dokumentu Děti Ukrajiny. V pondělí ve 21:30 na CS History.